A za svůj základní fokus nám nastoupí Pekar Filip Zamiřová. Pomalu, nespěchej nikam. Tak, a to napnutý rukou. Láď do toho, nohy srovnej, nohy, čekáme, dolů. Základní pokus, Pekar je dobrý. 20. A tu je 20, takže 18, 19 kg na činku, 19 kg na činku. Simionaty sereme. 20 zvyšil, takže 19, 19 gavzdyované. No, ale to je 19. Gavzdyované 19 kg. Horní sucha. Čas. Takže Spira, Gavzdil Marek, Suka, připravili se Simionatis René z Ostravy. Základní pokus, Gavzdil dělá. Teď jako slyšíš signál, tak nebudu dávat. 20 kg naložíme na činku, 20 kg na činku, 20 kg na činku, 20 kg na činku. Pro Simionatise Reného z Ostravy. Připraví se Pekara Filip na pokus druhý. Nastoupí na nás druhý pokus Filip Pekara Zavěřová a připraví se a připraví se Simionatis. Takže připraví se Gavzdil. Spira Pekara, připraví se Gavzdil. Filipe, nespěchej. Přemýšlej o tom, jo? Pomalu. A do napnutý rukou. A tu té ruce, nohy srovnej, nohy. A dolů. A pokus je dobrý. 21 na činku. Pekara půjde 23. 20 máme 23 miloši. 3, 3. Dobře. 21 na činku, 21. 21 bílá pro Gavzdila ze Suché. Připraví se Sabina Grgerková na 22. Pokus je dobrý. 22 kg a 23 kg Gavzdil. 22 dáme na činku. Zelená. A nastoupí nám Grigerková Sabina. Záver. Grigerková Sabina, připraví se Simo a Simina. Pokus Grigerkové je dobrý a bude 24. 24 bude Grigerková, pokus je 22 máme na čísle pro Daného Simona Tise
Česko kluby na Skalstava, vypravili si na 23, na třetí pozici Pekara. Na čince bude 23 kg. Pro Pečaru. Pečara Filip, Eskále paní Zadížel. Připraví se Gabsdil, Marek Zasuché. Třetí pozici na vodníku. A
Maruša, vypadá 25 na ležení na činku. Klepar, Boris ten ani nejde na nos, takže Klepar asi vyštěpneme, ale v Kostofina nastupuje Trisic Bolmír, který za mnou stojí a připraví se Leo. Vem ten kotouček. Takže Trisic Bolmír, připraví se Leo a oba dva suchá. Nastoupí, to bylo 25, nastoupí nám Lolo, asi základní pokus, připraví se Kubíková Marina, 26. Lolo David, suchá nástup, Kubíková připravit na 26. Kubíková Marie, Sokolářská ostrava, základní pokus. Na druhý pokus se připraví na týden je suché. A rok 29 pokusů. Stíra Kubíková Marie. Pokus na Kubíkovi je dobrý. Nastoupí nám Matí David Kubíková 28. Matí David nastupuje na 26 kg, pokus druhý. Připraví se Grigerová, Grigerková, Savina. Pojď, David. Záber. David. Pokus Matíka je dobrý. Nastoupí nám Grigerková Sabina, připraví se Hradička Rostislá. Čím prepravená Grigerková Sabina. Pokus Sabina Grigerková nezdařil. 27 na ležení na činku pro 27 pro Rostislava Hlavičku. Z paníku Hladnířo a Míra Udělová poradu Daniela Bartoše a ještě Jorgio Gavilovou. Všichni ještě tradici mají za těch programů. Dávej, a co na půjdu ruku? A do toho, Dobrý, nastoupí nám na tutéž moc na Bartoš. 30. Je to Bartoš. Thank you.
struktury je. Georgi Zaber, ano? Georgi Zaber, Panižově. Připraví se Tarnaj Mika ze Suché. Co tam má, jo? Takže Zaber, pěkně. A stavej, ne, stavej. A na to tu ruku. A tu ta ruce, fáj do toho. Boru. Pokus je dobrý. 27 dostává pro Tarnaje Michala za Suché, který nastupuje, připraven se na 28 bohu, je prismět na druhý. Pojď, Michal. Můžu si toto nechat. Čas. Komu. Drž to. A dupni. A pokud to je dobrý. Na činku naložíme, jedeme na ty žluté, místo těch zelených. A nastoupí na Bohumír Priznic ze Suché, připraví se Marius Kynková, který do druhé pokusy. Činku do středu. Týra Priznic, Bohumír ze Suché, připraví se Kynková Marie. Zůstala pro Marii Pinkovou. A připraví se Mati na 28. Spíla Pinková Marie, Mati Gravic se připraví na 28. Naposledy pro Matika Radina ze Suchové. Přítel se na 29 pro Jakub. Zaber, David. Pojď, David. Nepocit, to hlavní to musí. Stavej. Počkej si. Pořádně. Pokus Matika Davida je neplatný. Zvyšujeme to všichni na 25 kg a nastoupí nám závodník, co byl na Jakub Kroll. Připraví se Lolo Dalit ze Suché. Činka upravena běží čas pro Jakuba Krolla. Spíla
Zbírá Bartoš. Daniel Zanířová, připraví se Kubíková Marie. Zanířová Bartoš, druhý pokus. Kubíková Marie, 29. Připraví se Vidal. Thank you.
Neplat. Hradička. Není dobrý, Jarku. Červené tři byly. Tři červené, neplatný. Kolik jdete? 30? Jo, jedna. Spíra, hlavička. Rostislav, připraví se. Prostě nespěchej nikam, ano? Pozor na ty lopky. A stavej! Tak. A jdu na tu výhlubu. Láď do toho, široko nohy. Na rolu. Pokus hlavičky byl dobrý, nastoupí nám Karmel, připraví se na 31. Jo. Naložíme na činku 31 kg, která tam je zleva. Lolo David. Horní Suka. Připraví se Bartoš Navižová. Děcka, kví. Bohužel, to jsem nezdařil. Bartoš Daniel, třetí pokus. 31 kg. Na 32 se připraví Majer, Kroll a Gabriel Udol. Majer Daniel ze Suché nástup na základní pokus a na druhý pokus se připraví Jakub Kroll. Naposledy pro Jordiho Gabriel Kroll zaměřovat.
Připraví se na 33, Miroslav Jirinář, super. Nastupuje Maja Daniel.
Majer nástup. 36. Tak, čas stop. Nastavím si ho 38 na načinku. A nastupí na Cíleža. Cíleža, Cíleža. Vyměňte potoučky za žlutě. Na druhý pokus. Připraví se Majer. Pokus Majera je dobrý, 40 kg na činku, třetí pokus bude mít Cíleža. Matěj, připraví se na 43. A budeme pokračovat v soutěži starší žáků druhu. Čas máme dobrý. Tak si jsme dovolí. Pip, pip.
6 kg naložíme na činku pro třetí pokus. Zajímavá červenáka. 46. To, tak 46. A poběží nám čas. Tak 47 půjde, 47 tam jde. 47, 47. 47. Pokus byl. Dobrý, 53 naložíme na činku. 53 a nastoupí na Matěj Moskal. Na svůj základní pokus. 53. Červenou pod závěr. A na horu žluto. Minutu tam dejte. Thank you.
Kumni a o to, že jeď! Pojďme! Holmo! Klid! Na starosti mu zvědělili tu z toho důvodu, že jsme něco zatýkali my, ale čili bezprostředně po sobě na další půjčku. Když jsme poškodili toho závodní, tak se mu dalo zvědělit. Čínka upravená, běží čas pro instalaci. Naložíme na činku 57, pokud Pavel nezvedne prsty jinak. Takže naložíme na činku 59 kg a Matěj Morská se pokusí překonat český rekord, který má současné hodnotu 58 a takže ho Mareček poskolí. Takže činka. Upravená, běží čas a zjistí tam, že se jedná o národní rekord na rozhodu mladších žáků. Bo to si kategorie do 36 kg. Thank you.